Klub dobráků, imaginární instituce, jejíž existenci na jevišti naší první scény popisoval Bohumil Bezouška ve svých knihách. Je dobře, že i v současnosti mají bardi našeho divadla své důstojné pokračovatele i v tomto směru. Při sestřihu dvou představení Snížnového Yorku mi bylo dovoleno nahlédnout do kuchyně umělců Prchavých okamžiků a odhalit dosud netušenou tvář Lumíra Olšovského. Jen pár dní po tomto mém zjištění obdržel tento herec cenu nejvyšší, cenu Thálie za muzikálovou postavu ve Zpívání dešti. Pojďme ještě jednou projít muzikálem Sny z Nového Yorku. Uvidíte několik scén, kde třeba si jen jedno zeměněné slůvko způsobilo, že solidní umělci stěží tutlali počet obecenstvem nechtěný smích. Bylo by totiž škoda, kdyby tahle možnost pohledu za kulisy skončila v koši pod střídačským stolem. Já jsem zvyklý, pánové, ale na slečny, jak vidíte, to neplatí. No. Budeš odvelen, když nám polezeš do zemí. No. Správně. Budeš odvelen, když nám polezeš na zemí. Jo. Pán to tak strašně sluší, když velíte. A máte velký ranč. Já jsem spokojen, slečno Jean. A nepěstujete tam náhodou orchideje? Ne, cibuli. A nepěstujete tam náhodou orchideje? Ne, česnek. Česnek! Vypadá líp než koš. Česnek, co říkáte? Vypadá to líp, ale zdravější to není. Takový farmář, když má dobrou úrodu cibule. Jaký cibule? Takový farmář, když má dobrou úrodu česnek. Prosím tě, jakého česneku? Já nepochyboval nikdy. Zamlouvám si tři tance s vámi, slečno Jean. Zamlouvám si tři tance s vámi, slečno Jean. To asi nepůjde. Ta byla co? To byl za 60 milionů. Cože? Ale pro sestřičku všechno. Nejsou miliony, bude cibule, jo! Nejsou miliony, budou stroušky! Na čem vy dva jste se dohodli? Že se vezmeme a budeme spolu pěstovat cibuli. Jean, na vtipy nemám náladu. Je to skutečně, tak já jsem slečnu Jean požádal o cibuli, požádal jsem ji o ruku a ona souhlasila. Co mám teda Johnovi vyřídit, slečno Jean? Vyřiďte mu, že takových jako já je 12 dotací. No. Ale Linda je jenom jedna. Moc mluvíš, holčičko. Musím se ještě dookleknout. Na vtipy nemám náladu. To skutečně tak, já jsem se Jean požádal o ruku. A ona souhlasila. A když pomyslím, že tady sestry Dejovi zpívají dnes naposled, aby jedna z nich v budoucnu pěstovala orchideje. Děkuji. Prosím. A druhá cibuli. Taky děkuji. Tak to je tedy na dvě chápání senátora. Aby jedna z nich v budoucnu pěstovala orchideje. Děkuji. Prosím. A druhá cibuli. Česnek, tak tedy česnek. Tak to je tedy ale stejně na dvě chápání senátora.